přemýšlím nad Ines, tak mě napadne hodně... No? Kreativní osoba. Taková upřímná, taková lidská. Ahoj, já jsem Ines a teď jsme u mě ve škole Lycée Français de Prague a tenhle rok mám maturitu. Tak já se cítím trošku unaveně, protože jsem teď měla 8 představení za 4 dny. Jako má naloženo, ale neztrácí radost ze života, dobře. Je šílená. Pospíchám, musím na hodinu zpěvu, tak pojďte se mnou. Učí mě Hanka Picková a je geniální. Ahoj! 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 Neuvěřitelně bláznivá. A má obrovský talent. Takhle tady blbnem na hodinách. Keeping up with the Ben Ahmeds. Jsem v divadle už od 6 let. Je to jediná aktivita, kterou znám a která mě baví. A určitě chci v tom pokračovat. To je takový můj druhý domov. První spíš.